Tak, dneska budem hrát s Herďou. Ten Zero, jak je špatný. A hlavně, hoši, on mi za ten boost zaplatil, ale to nikomu neříkejte a pš, jo? Herdy na mě mluví celou dobu, ale já mám Herďo, počkej, vydrž, já mám špatně nastavený tohle. Ty jsi na mě celou dobu mluvil, že jo, Herďo? Jo, jo. Jo. Já jsem to měl, ale... já jsem si to všiml, měl jsem to špatně nastavený. Ale v pohodě. Jo? Já jsem slyšel, jak říká, že jsem špatnej. Jo? Sakra, jo. Sakra, to jsem tady neměl, to jsem měl, špatnej channel. Jo, ta, jo, takhle, byl zase, jo počkej, jo, ty jsi zase fejkovej freeze, tak já ti to dobrý, tohle už je pravej freeze. Jo, jo, to... Čau, freeze, ahoj, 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 jak se máš, Pájo? Mám se pěkně, jsem slyšel, že jsi říkal o mě, jak jsem strašně dobrý. Jo, jo, tak, já jsem... Tak jsem velice rád, že ti to můžu tady zase předvést. Jo, já jsem to vykládal všem těm LCS týmům, no, že máme v České republice topaře, který je jakože fakt jako excelentní a že i já, když na to koukám, jak on hraje, tak mě prostě jdou oči v tom sloup z toho, jak jsi dobrý, úplně. OK, dobře. A říkali, tom, jasný, a říkali, že by ti to, víš co, že tě budou sledovat solo queue a na streamech, tak se musíš snažit ale ne. Ukázat svoji pravou tvář a potom, že jo, potom možná nějaký trauty a tak. Jestli mě vyskautili, tak to už píšou všechny týmy Riotu, ať mě daj permaban. Tohle nesmí bejt. Možná bych si mohl dát na nějaký z těch tlačítek hodky, abych si mohl vždycky zamutovat TeamSpeak, abych ti tady do toho nevěděl. Jo, to bys mohl, jinak já ti budu dávat ty kundu jedna. Jo, sorry. Promiň, že mám resuby, no. Ne, pohodka. Ale víš, co je blbý, já nemám třetí monitor. Abych si normálně na třetí monitor dal tvůj stream a díval se na tebe, jak mluvíš, protože mi přijde strašně divný se s někým bavit, když nevidím jeho tvář, ty vole. Počka, Erwin, ty už jsi, to tam dávám. Ty jsi profesionální hráč, který hraje po internetu týmovou hru. Jasný, no. A tak já s nima bydlím v tom, v jednom baráku a jsme v to tam profesionální hráč, který hraje komunikuješ a třeba říkáš, že support jde gankovat na mid, tak se koukáš na výraz tvého midlanera, jak se tváří, když na něj mluvíš. To zas ne, a to zas ne, ale ono to, víš co, když sedí vedle sebe, tak většinou, když třeba tvůj support roomu a ty jsi ADC a lázi to, jsi na botlane, tak ty koukáš na jeho, někteří lidi to dělají tak, že buď koukají jakože skrz svůj počítač a někteří lidi to dělají tak, že koukají normálně na ten cizí počítač, na ten supportův počítač, aby věděli, co se tam děje a pak jako koukají na svůj a na něho a na svůj a tak nějak, pak se rozhodnou, a to je jednodušší, než zmáčknout F. Třeba. No to já třeba teďka mačkám, nebo snažím se mačkat ty F tlačítka, protože ty jsou nejlepší a nejrychlejší, ale někteří hráči potom třeba vůbec neví, že takhle ty F tlačítka se mají mačkat. Normálně. Mm-hmm. Asi hráli s CS-ko předtím, tyjo. Ty to dělají CS-kaři furt, že čumí na jinou. To mám piknout, ne, tohle je špatná pozice pro mě. Tak já vezmu, Vem si co chceš. Vezmu tu Kaylu. Bude vtipný. Nějaký komponenty na ty scéně, zamítovat mikrák, zvuky. Momentální silu Ardent cenzru. Takže můžu... Ser na to, že to nerfli, kupuj to, hrej to. Já nevím, jestli to jako ukážu to na tom stream. Ale když ten hotkey mám, jo to Elga to taky umí, že prostě pomocí jednoho tlačítka ti zmáčne hotkey. Můj support nemá flash, tak já musím nechat pushovat ty lidi. Já to jsem viděl ten hook, no. Pak tak. Nedaří. Výborně, tahej. Netahám, tahá support můj. Aha. Budeš tahat potom. Jo, to jo. Ale počkej, co se tam děje. Utíkej. To je všecko mrtvý tam. Yeah. What? To je mrtvej frajer. Já jdu zpátky. Hej, co to je? My máme Games. Dobrý tým. Kde jsi se podplatil, ne ty vole? Ten, ne, ten já taky nechápu. Já jsem nic neplatil teda, žádný matchmaking. Já minulou hru jsem prohrál tak, že jsme vyhrávali ve 20. minutě, pak prohráli teamfight na midu, pak vzali barona a ukončili to do 5 minut. Hmm. To je moje typický, to já jsem, jak jsem 2 týdny nehrál, tak moje typická hra je úplně, že zničím early game. Pak začnu dělat kraviny a prohraju. Jo, tak... Zní to asi povědomě, co?
Jo, až na ten early game. Haha, mám starou klávesnici. Máš mechanickou starou, nebo? Ty nemáš mechanickou klávesnici. Mám nějakou geniusku za stovku. Ty děláš prdel. Která stála stovku před 5 lety a ještě na to nefunguje Ečko, takže to vždycky musím překecávat. Ej, já nevím, teda já mám příhodu z toho, když jsem poprvé jel na turnaj, na nějaký profi turnaj, tak jsem se tam taky přivedl takovou tu klávesnici za stovku a za 50 korun tu myš, která, a neměl jsem ani podložku, která jela prostě na stole. A ona tam myš nefungovala na tom jejich stole, tak jsem si musel koupit podložku. A lidi tam na mě čuměli, jak svině. Ale říkám, jakože od té doby se... To bylo první. To bylo právě i v tom, víš, v LCS, i dokonce jsem to tak měl. Fakt? Jo, jo. A pak lidi na mě čumili jak na kreténa a pak jsem dostal merch od týmu. A říkám, od té doby, co jsem dostal merch, tak jako nedokážu hrát na něčem, co není prostě top notch. Jsem se rozmazlil trošku. Tady to nedává celkem. To je, prachy. Jo, jo, dostal hodinu. Lol. Taky vážně. Tam všichni umřou. Ty vole, da fuck. Trošku chaos to je v té hře. Klasický AD midlaner. Mým týmu. Oh my god. Prach je mrtvej. Stop. Nice. Tahej freezy. Já nevím, co dělám, já jsem se teďka zbudil. To kdy seš? V České republice? Až do Vánoc teďka, tyjo. Na jo? Dlouho. Jo, jo. Nechceš za nás hrát mečer? No jo. Už mi tady spamovali v chatu něco, jako play with self freeze nebo něco takovýho. Máš, no. Máš v týmu nějaký známý lidi, nebo? Jo, mám Herdina. Krom sebe teda. Ne, tak ještě Gorna Gala ovdouvač. Jo, Gorny Gala ovdou znám, jo. Ups. Mě tady divuje. Že ty jsi ty Nidali zaplatil, ty vole. Že mě tam gang zaplatil. Tak on Swain je docela easy gang. To je pravda, no. A furt pushuje. Knows. To je, the fuck. Co to mělo bejt? Aha. Utíkej. Mám pro tebe ulti. Zap toho Heralda, jo. Jdeš dom? Ještě to nebaví ten stream? To mě nebaví každý den, že jo, ale prostě... Je, tak to je. Máš štít? Ah, shit, aha, sorry. Ještě to můžeme ukončit nějak. Oni to nemůžou udělat prostě, nemůžou, oni na to nemají. Máme trše zpátky. Nemůžou to udělat furt. Akorát to, no. Doufám, že to teda nestyl, no. Já tam preventivně naportím. Já jsem mrtvej hnedka. A ještě nám to zebrali. To jsou zajímavé věci, toto. Jak rage quitnul? Já nemám ulti, ještě 10 vteřin. Svejna. Nice, tahej. No. Aha. Tak jdi do něj. Zada, auto attack. Lol. It's over. Já kdybych věděl, že jungler vezme Nidu, tak vezmu toho tanka, no.
A tak to nikdy nevíš, to je jedno, je to solo queue. Tak já, jo, víš, co tam, tam jako... jenom když fakt jako musím, jenom když prostě mám strach z toho, že nebudem mít magic damage. Ale můžu ti dávat honor, ne, není za to nějaký to, ne? Nějaký, že hrajem duo a dáváme si honor na schvál. Jsi z toho Rayo tu strašidej, viď? Jo. Můžeš dávat. Tak tahle první hra byla docela dost...